Au débat. Střih. Výprava. Kamera. Podle knihy. Scénář. Vedoucí výroby. Režie. Já tě z toho dostanu. Asi to nepůjde, Bobe. No tak, Ernie, dej se dohromady. Přece tě nenechám umřít na litránek tekily. Je to jenom kocovina. Kdy se narodil Lombasín? Na 48.42. Trefa. Heleme se, heleme se, co pak to tu máme? Jedna hezčí než druhá, můžeš si vybrat. Co si dáš, kamaráde? Koukejme. Pamatuješ, že mi někdo šlavnul lovecký nůž? No, a tady ho má zatracený parchant. Lombasino by měl být za katrem. No tak, Ernie. Oblíkni se. Přece nechceš, aby tě Brooke péroval hned na začátku týdne. Jaký mám oči? Jak vyčúraný dírky do sněhu. Musíme si dát na ně pozor. Došlo to tak daleko, že za poslední dva roky vykazuje Delamo skutečně nejubožejší výsledky ze všech hraničních hlídek svrchovaného státu Texasu. No tak. Vážně, pánové, váš přístup k práci je podpsal. Strašnej. Dostal jsem příkaz, abych tuhle nemožnou situaci rázně vyřešil. Pan Lazy přijel až z Washingtonu, aby nám předvedl zařízení, které sám vynalezl. Jeho vynález bude pro nás všechny znamenat obrovskou pomoc. Stáhněte někdo ty dolety. Není ti náhodou blbě? Pánové, tato jednotka představuje prostor 40 čtverečních mil. Vstupní jednotka aktivizuje geosenzory. Jsou to dost malé elektronické moduly zakopané v určitých vzdálenostech do země. Jsou tak citlivé, že zaznamenají i drobné v kapse. Jenže Mexikáni nemají ani ty drobný, proto přicházejí k nám. To by stačilo. No tak. Jakákoliv činnost v okolí geosenzorů vyvolá signál na obrazovce. Tady například můžete sledovat ilegální osobu směřující ze čtverce 5 na čtverec 6. Jak manipulujete s tím čudlem? Dej pokoj. Cože? No já myslím pro případ, kdy přestane fungovat. Pozve si někoho, kdo na to má, ty osle. Ticho. Jak jsem říkal, tento signál byl vyvolán uměle. Skutečné geosenzory rozmístíme po celém sektoru. Tak my budeme muset ty krámy zahrabat? Samozřejmě. Pak budou přenášet signál na obrazovku, kdykoliv nějaký vetřelec vstoupí na naše území.
Pozor na to, abyste nastavili citlivost nad dvě stopy, abyste nemuseli zatknout každého zajíce. Pamatujte, pánové, tyhle geosenzory zaznamenávají jen objekty vyšší nežli dvě stopy. Promiňte, ale já viděl v sektoru 7 zajíce, který byl tak velký, že když se postavil na zadní, mohl si skočit i na poníka. Prosím, Bajete. Mě zajímá, pane, co budou ty geosenzory znamenat pro nás. Může se snížit stav hraniční jednotky. A to znamená citelné snížení daní. Jo tak, až si naděláme mozoly, než tyhle krámy rozmístíme, tak nás dvě třetiny vykopnete. Nemám pravdu, pane? Zkoušeli jsme tyhle potvory ve Vietnamu. Nefungovalo to. Tady to taky bude na nic. Uklidněte se. V ostatních sektorech to funguje. Teď je na řadě Del Amu. Vytáhněte rolety. Můžu si jenom něco ujasnit. Nemůžete, Vajete. Chtěl bych se toho pána jen na něco zeptat. Rád bych měl jasno v jedné věci, co bude dělat třetina z nás, kterou nevyhodíte. Asi bude sedět v nějaký místnosti a pozorovat přístroj, který sleduje jiný přístroj. Já osobně jsem se nestal členem hraniční stráže, abych se koukal na televizi. Ticho, povídám, proč se nás nikdo nezeptal? Jak to, že nás neinformovali? Ještě sobáky, sakra. Promiňte, pane. Ernie chce říct, že se nás měli zeptat. My jsme sem nepřišli proto, aby jsme se patlali s kompjutry a geosenzory. Leckdo z nás, co jsme tady, se vzdal kariéry, protože nechtěl břepět za stolem. Je důležitý, abyste slyšel taky náš názor. Ovšem, jak to vypadá, nemáme zrovna na vybranou. To chcete, abych dal o tom hlasovat? Je to nařízení vyššího orgánu. To platí. Opravdu nikdo z vás nemá na vybranou. Člověče, ten nás musel včera šmírovat a teď nám to zavaří ve Washingtonu. Dej pokoj, Ernie, neber všechno tak zatraceně vážně. Pro Krista pána Bobe mluvíme přece a... No ne, chceš mi nabourat Jeep? Hele, Lombasino, dneska mě vynecháš, že jo? Já jsem jen žertoval. Co jste zjistili? Našli jsme stopy kolu té ostrý zatáčky v Paseo. A tak jsme si řekli, že to radši přenecháme vám. Ochum, není šichty. Co pak tě žere, Ernie? Jen se nestarej, Feťák. Kdo je u tebe Feťák, ty kořalo? Hele, kovboji, v tvý skřínce je to jako v akustice. Tak už toho nechte. Každej z vás si dá semhle, tamhle něco stranou z horkýho zboží. Nebo věříš, že Brooke pošle to, co odevzdáme na ústředí? Ten lump si za to zařídil celý barák. Takže se nedá mluvit o zlodějně. Co moje kudla? O co jde? O jeho nůž asi. Bejval kdysi jeho, ale povaloval se tam strašně dlouho, Bobe. Nezlobíš se. Ty grázle. Vyklid si skřínku nebo si změň datum narození. Jseš prýma chlap. Něco novýho? Zeptej se Bruka, co chystá. Posádko číslo 2, jeďte do Falertnu. Jedeme. Nechce se mi věřit, že nás můžou vyrazit kvůli kompjutru. Co s námi bude, Bobe, až tohle svinstvo zakopeme? Ale vždyť ještě nevíme, co ten přístroj dokáže. Posádko číslo 2, hlaste se. Ty to máš dobrý, ty máš přece vzdělání, můžeš dostat jinou práci, ale já, co já? Já mám jenom dvě možnosti, buď přijdu o práci, nebo strávím celý život v zatraceným sklepení, sledováním pitomých značek na obrazovce. Hergot, drž houbu, sklapni zobák, Hergot! Ano, odjíždíme. Dostali jsme zprávu od šerifa. Nějaké letadlo je u Alianci. Kontrolujte to. Rozumím, konec. Jedem se podívat na stopy kol, co našel Lombasí. Ernie, co tě žere? Někdy mám pocit, že ti tyhle podrazy nevadějí. Taky se mi to nezamlouvá. Ale zatím nevím, jak na to. Tak poraď, jak z toho ven. Můj táta říkal, když se z toho nemůžeš dostat ven, dostaň se dovnitř. Neříkal, když to nejde spravit, vyflákni se na to. Taky to říkal. To je divný. Jsem z toho Janek. Jen stopy kol. Žádný lidský. Buď odletěli, nebo jsou v autě.
Co to znamená? Mám zavolat Brookovi? Třeba něco ví? Brook neví nic. Mrknem se na to. Klid, klid, nic se neděje, přišli jsme vám pomoct. Vyděsili jste nás k smrti. A moc mě to mrzí, madam, chtěli jsme jen... Mohli jsme tu chcípnout, to je dost, že jste tady. Máte štěstí, že jsme vás našli, byla to náhoda. No dobrý. Co teď chcete podnikat? Prodat nám lístky na policejní bál? Jsme od hraniční stráže, plesy nepořádáme. Zdravíčko. Ahoj. Co pak tady hledáte? Co tak asi? Ten zatracený křáp se podělal. Smím se podívat na vaše průkazy? Tak se mi zdá, že jste moc zvědavej. Ale my jsme fakt v pořádku, nebojte se. Víte, měli jsme včera večer dlouhou směnu. Jsme totiž telefonicky v San Antoniu a chtěli jsme to vzít zkrátkou do Darbinu. Já jsem v Darbinu vyrostla, ale zabloudili jsme. Ten křáp se podělal. Ten křáp se podělal, jo, to už jste říkala. Kouknete se na to? Pro vás všecko. Tak se pokusíme. A chceš je zadržet, nebo je chceš pustit? Co to plácáš? V čem je problém? Prasklej řemen. Prasklej řemen. Chladiče v háji. A chladiče v háji. Ne, můžeme je vzít až do Del Amo, ale co pak s nima? To je hrozný. Já se s toho podstrčím Jimovi u benzínové pumpy pětku, aby jim náhradní díly dodal nejdřív zítra. Kterou si vybereš? Tu protivní. Jseš co? To taky. Tak jim to jdi vyklopit. Ne, ty jsi zázračný mechanik, vyklopím to ty. Zavoláme do servisu, ale vypadá to na větší opravu, takže to asi dneska nebude hotový. Radši vás dámy doprovodím do motelu. Díky, jsme vám za všechno vděčné. Na keci. Mám hlad. Já mám strašný hlad. No pozor. Pardon. Dovolte, pomůžu vám. Díky. Pojďte, Doris. Haló, posádku 2 a 3, slyšíte mě? Logene, majete! Posádku 2 a 3, hlaste se! Logene, majete! To je otrava. Hrom do toho! Máš tam dalších 30 chlapů! Proč si nezavoláš někoho z nich? Chtěl jsi přece, abych tohle dodělal. Čím dřív s tím budu hotovej, tím dřív vyletím z práce. To by se ti hodilo, kreténe! Tady je Wyatt, pitomče. Šerta, kde jste? Trojko, kde se flákáte? Sektor 7, pane, v Paseo. Logan je tam taky? Tak slyšíte mě, Wyatte? Nějak nerozumím. Je Logan s vámi? Není tady, jel... Jel do Alianzy zkontrolovat to letadlo, který nahlásil šerif. Lídka volala skrz kacus. Hejpněte zadkem a vemte si to na starost.
Delamo, posádka dvě. Slyším, dvojku. Ano, Logane. Víte, kde je Wyatt, pane? Našel jste nějaké stopy po tom letadle? Opakujte to. Letadlo, Logane. Wyatt říkal, že jste to jel zkontrolovat. Ano, pane, správně, na planině v Alianze, pracuje se na to. Dobře, v pátek si vy a Wyatt vezmete noční službu. Budete tam hlídkovat. To je pozítří, pane. Víte, kde to letadlo přistává? Ano, jistě. Kam jste říkal, že jste poslal Ernieho? Jo, do Zgatu. Volali kód 3. To nám moc času nezbyde. Nebezpečí výbuchu už nehrozí. Nejdřív to vyčistíme a pak požár lokalizujeme. Promluvíme si o tom, dobrá? Kdy vás uvidím? Počítám, že to bude asi za hodinu. Kdybyste něco potřeboval, dejte mi vědět. Dobrý den. Dobrý den. Co se stalo? Řidič cisterny tvrdí, že ta dodávka projela rovnou na červenou. Říkal, že ji viděl přijíždět a že jela sakramensky rychle. Myslel, že na křižovatce zastaví. Vrazila do něj z boku na plný plyn. Řidič cisterny je v nemocnici a řidič dodávky je mrtvý. Kolik jich bylo v dodávce? Celkem 21. 6 mrtvých, 5 tělů jsme vytáhli, 13 má různý zranění. Ví se, komu to patřilo? Támhle tomu chlapkovi. Vidíte? Pedrosovi. Thank you.
Víte dobře, šerife, že můj klient není v této chvíli povinen odpovídat na vaše otázky. Tento fakt, pane Henshaw, zrovna neslouží ke cti Texasu, jelikož ta dodávka je vlastnictvím vašeho klienta a budu mu klást otázky. No, to je sice pravda. Ale když se podíváte do hlášení, uvidíte, že jsem její krádež oznámil před několika dny. Ukradl ji určitě ten muž, co seděl za volantem. To jeho byste měl vyslýchat. Z vůle boží, a vy to dobře víte, pane Pedroso, je řidič mrtev. A velká škoda pro spravedlnost, seniore. Vždycky sebou vozíte advokáta? Ta otázka je irrelevantní. Na vašem místě bych si raději odpustil narážky. Pan Pedrosa je vážený občan, pan Pedrosa je geniální... Pan Pedrosa je gauner. To si zodpovíte, seržante. Wyatt. Wyatt. Ernst Wyatt. Wyatt. Pozor na jazyk, kamaráde. Pro vás nejsem žádný kamarád. Cívíte tady na nás se svým vykutáleným advokátem, ale žete nám do ksichtu. A ty chudáky sbírají do pytlu. Jen opatrně. Tu dodávku ukradli zrovna tak asi jako ten mikrobus. Seberete pár ubožáků a nacpete je do každé rachotiny. Místo slíbený svobody je vraždíte. Ty seš jejich vrah. Ty seš ten chamtivý řezník. Jsou to tvoje lidi. Máš sprostou hubu. Pojď. A vy sprostou práci. Pojďme. Pojďme. Jsi v pořádku? Ale víš, nějak mě to všechno vzalo. Ten sviňák Pedrosa. I Brooke s těmi geosenzory. Možná měl Brooke pravdu. Asi nemáme na vybranou. Co se ti k čertu stalo? Máme na vybranou. Pamatuješ se, jak jsme se ráno radili, jak na to? Už to vím. Vypadá to, že vjel do Výmolu a prudce narazil na tenhle písečný břeh. Ten se potom sesul. Dešť a písek udělali svý. Světla měl zapnutý. Jo. Asi cestoval v noci. A co stěrače? Zapnutý. A. Jel na trojku. No. A řeknu ti, že to v téhle pustině dost kalil. A k tomu za deště. 800 tisíc dolarů. Koukni. Přišli rovnou z banky. Je to docela možný. Jestli ten chlap provedl loupež, tak už se na to dávno zapomnělo. Jistě jsou to padělky. Dokecáš, pár si jich necháme a vyzkoušíme je. Neboj se, budou v pořádku. Co to zas děláš? Chci vědět, kdo to byl. Za A byl to mafián, který chtěl pracovat na vlastní pěst. Za B to byl překupník drog, který dostal zaplaceno za zboží. Žádný poctivec by tudy nejel s takovýmhle balíkem. Papírek s telefonními čísly. Texaský řidičák. Mike J. Curtis, 1113 Blight Street, Room D, San Antonio, Texas, Běloch. Vlasy hnědé, oči modré, vydán v roce 62, platný do roku 66. A co číslo auta?
Texas MS 6474 1963. Řeknu šerifovi, aby se na to podíval. Je tu ještě něco. Pomoz mi s tím. Rybářský prut, naviják a puška. Lovecká rybářská výbava. Co tomu říkáš? Nesmíme si to nechat. Myslíš, že by to nebylo fér? Tyhle prachy už neexistují 20 let. Jsou odepsaný. Neblbni, Ernie. Před hodinou tě Brooke a Pedrosa tak nakrkli, že jsi to chtěl zabalit. Teď, když máme oba dva na lístky první třídy, tak se ti to nezdá správný? Jsou to jenom prachy. Víš, co uděláme? Zahrabeme to tady a zakryjeme džíp. Smažeme všechny naše stopy a schováme tyhle kufry do Kaufmanova baráku. Ověříme si prachy. A jestli jsou OK, rozdělíme se spolu a zahneme. Já nevím. Chci si to rozmyslet. Ty jsi fakticky jediný člověk, co zabije vlastní sen. Aspoň k něčemu je ten krám dobrý. Prima trefa. Bude nám spolu báječně. Počkej, počkej, kam utíkáš? Jak se jmenuješ? Krásko. Bobina. No, tady to máš. Ty taky. Jedeme z El Pasa do San Antonia. Je to asi 580 mil. Nejžhavější dálnice v téhle pustině. Ou, drahá Mary, povídá, myslím, že se opálí. Doufal jsem, že nebudeš vyprávět zrovna tuhle historku. Proč ti to zakazuju? Já si to nepřeju. Nepřeju si to. Tohle to mi prosím tě nedělej, to ne. Tak já vám povím jednu slušnou. Jede si chlápek ve svým fáru. Jen si tak jede a zastaví ho policajt a povídá, co to děláte? A ten chlapík na to, co tím jako myslíte, a policajt, co to máte vzadu v autě? Tak ten chlápek se obrátí a zadek auta je plný malých tučňáků. Policajt křičí, to nejde, co tam dělají, co by dělali, jsou tady se mnou. A Polda se rozčuje, ty tučňáky odvezte rovnou do zoo. Chlapík na to teď? Jo, hned je odvezte do zoo. Ale jo, dobrý, dobrý. A odjede. Na druhý den náš policajt řídí dopravu a vidí ho přijíždět. Podívá se do auta a zařve. Vy tam, zastavte, stop! A chlápek žasne. Polda se vzteká. Co jsem vám včera nařídil, že nemáte tyhle věci vozit v autě? Jaké věci? Podívejte se dozadu. No a tak se kouknul. Myslím, že jsem vás poučil, abyste vzal ty tučňáky do zoo. Chlápek povídá, to jsem udělal, moc se bavili, dneska jdeme na pláž. Je to vždycky tak veselo? No, někdy. To sem asi chodíte dost často. Vidím, že jste zvyklá na lepší zábavu. Co nás ještě čeká? No, Ernie, občas taky Blinka. Ernie je jiný. Taky je o 15 let mladší než já. Stále ještě věří v Boha, ve vlast, ve svou práci, v mužstvo, ve svůj klub. Je strašně poctivý. Má ryzí charakter. Takový se už dnes nerodí. Je to nejlepší chlap v jednotce. A ty? Umím docela dobře zamířit pušku, řídit dopravu. Ale nemám v sobě to, co Ernie. A to je co? To je odvaha a mladí.
sadické nadšení, že se dá něco udělat. Když si nevěříš, proč zůstáváš u hraniční stráže? Mám to rád. Mám rád svobodu. Líbí se mi, že Delamo je tak vzdálený a nedůležitý, že se o nás nikdo nestará. Sektor, ve kterým já a Ernie pracujeme, je tak nelákavý, že se nám do toho nikdo neplete. Je to nádhera žít v pustině. A vzrušení mě taky láká. 202 je volací znak Washingtonu. Druhé je asi San Antonio, ale obě čísla jsou zrušená. Notes, ani navštívenky, nic. I kdyby to byl podvodník, měl by u sebe mít doklady. Třeba padělaný. Viď? Divný. I kdyby náhodou někdo zakopl ten jeep, nebude to spojovat s námi. Tak to zkusme. Máme jeho řidičák i adresu v San Antonio. Tak zítra jedem do San Antonio. Ty se koukneš na tu adresu a já si prověřím ty peníze. Jo. Ty holky dělají v telefonní centrále. Mohli by pro nás překontrolovat ty dvě čísla. Tak to řekni Doris. Komu? Doris. Ty drzí. Ne, to nemůžu udělat. Je moc vyčerpaná. Já se v tom nevyznám, vážně. Je mi na nic. Neměli bychom o tom říct šerifovi? Tak tohle máš v palici. Tady jde o dost, Bobby. 800 táců je vážná věc. Co vyvádíš? Si. Co byste mi řekl o těchhle bankovkách? Vyhrál jsem je onehdy v pokru a všiml jsem si, že nahoře je napsáno stříbrný certifikát místo státní bankovka. Není to padělek? V kterém zastrčeném šupleti se tohle našlo? Nebojte se, tahle bankovka není padělaná. Je vydána Spojenými státy. Jen se už dneska nevidí. Vláda je přestala vydávat v roce 62. Podívám se. Hlubotisk, šrafura je taky správná, dobrý papír, správný podpis, Smith. Jo. Je pravá? Ovšem. A co tahle? Státní banka z roku 63, zelená série. Glenhenův podpis. K. Ta je z Dallasu. Je v pořádku. Opravdu? Kdybych nepoznal pravou bankovku od falešné, asi bych v téhle branži dlouho nevydržel. Nemyslíte? Máte pravdu. Přijďte zas. Díky. Co jsem ti říkal? Spokojen? Musí to být kradený. Ten chlap asi vyloupil banku v Dallasu. No a co? Proboha, člověče, ty se chováš jako baba. Budiš, možná to není skutečně správný. Určitě to není správný. Aspoň si to myslím. Copak jsem tě prosil, abys mě do toho zatahoval. Vážně? Ale mě to vyhovuje. Víš, co uděláme? Vrátíme se zpátky, sebereme všechny ty prachy a můžeš je odevzdat Brukovi. Třeba tě ani nepotrestá. Ale já si je chci nechat. Já jsem... To jsem od tebe nečekal, Ernie. Chci si je nechat, pokud dokážeme, že na ně máme stejný právo jako každý. Hele,
Přece říkal, že ty s tím stříbrem netisknou od roku 62. A druhá byla vydaná v roce 63, stejně jako číslo džípu. Co když půjdeme do knihovny a podíváme se, jestli v tom roce nebylo spáchaný přepadení nebo velká bankovní loupež? Stejně se nejdřív kouknu, kde bydlel ten chlap. Dobře, ale těžko ten dům najdeš. Vysadíš mě teď u knihovny. Vyzvedni mě, až budeš hotový. San Antonio Express. Kasaři uloupili 81 000 dolarů. Pohřešuje se až 1 000 000 dolarů. Agent FBI zadržen. Tragický den. Ctění památky prezidenta Kennedyho. Našel jsi něco? Pár loupežných připadení a nějaký poštovní podvody. A ty? Ten dům neexistuje. Strhli ho a udělali tam parkoviště. Tak jsem se poptal na dopravním, ale mají tam záznamy jen za 10 let. Jsme tam, kde jsme byli. No, vypadnem. Mám toho tady plný zuby. Můžem si ty prachy teď nechat? Říkal jsi, že máme na to celý den. Musíme se zeptat Ellen na ty čísla. Emil Hergot. Pst. To letadlo. Co? Jaký letadlo? Vždyť jsem měl včera hlídat u Alianzy letadlo. A to víš, že jsem tě u Bruka neschodil. No to nejde, zítra tam patrolujem. Někdo ho viděl? Já přece. Ty jsi řekl Brukovi, že jsi ho našel. A to jsem mu měl snad vykecat, že vezu holky do motelu? Jsem mu řekl, že jsem ho našel. Ráno bude chtít vědět, co s tím parchantem je. A volno je v čudu. Vstupte. Šerife Velsi, jsem Logan. Viděli jsme se v Dos Gatos. Zdravím vás, šerife. Těší mě, že jste přišli. Nejste příbuzný Meta Logana? To byl táta. Počkejte. Něco vám ukážu. Horní řada. Třetí zpráva, to jsem já. Kdo je ten, co stojí vedle mě? Můj táta. Jo. Sedněte si. To byli Texaský Rangers. Já a tvůj táta a další. Říkali nám vlčí smečka. Nedáme si kapku něčeho ostřejšího? Mám tu lahvinku pro přátelé. Dostali jsme hlášku o nějakým letadle, co přistává někde u Alianzy. Je to asi 30 mil. Myslíš, chlapče, že nevím, kde to je? Já znám tuhle oblast líp než kdokoliv. Kromě pána Boha, a i o něm pochybuju. Prosím. Ne, tuhle. Jo. Tak teď k tomu letadlu, co přistává u Alianzy. Lítá tam dost pravidelně, žije tam starý poustevník Amarillo. Ten ho viděl. Posledně si stěžoval, že mu plaší meska. Tak na tátu, pokoj jeho duši. To byly časy. Amarillo? Kdo jste? Já jsem Logan a tohle je Ernie Wyatt, hraniční stráž. Posílá nás šerif Wells. Prej jste mu hlásil, že tu občas přistává nějaký letadlo.
Jo. Tu flintu klidně odložte. Co je to za lidi v tom letadle? Vážně přistává nahoře na planině? Nevím. Ale lítá sem pravidelně. Úterý a pátek. Fajn, že sem lítá v úterý a v pátek, když jste ho neviděl sedat. Nahoře je v půdě seismická průrva, která dělí planinu na dvě části. Tahle strana je zarostlá a ta druhá, ta je rovná a plochá. Pět hodin přilétá Cessna rychlostí 60 uzlů. Je to nejnižší možná rychlost. Výkon snížen na minimum, přistávací klapky dole, kormidlo natočené proti větru. Nedivte se, že to znám. 40 let jsem pracoval jako inženýr u společnosti Convert, tak proto. Už jsi o ní slyšel? Ano, jasně. Letadlo mi plaší meska. Nezlobte se, jestli se tu zítra odpoledne zastavíme s pár chlapci. Tak se mi zdá, že sem pašujou narkotika z jihu. Moc krát děkuju. Radši na to, chlapci, dupněte. Ať se dostanete na asfaltku. Proč pak? Bude pršet. Bláznivý prděla. Slyšel jsem to. Máš problém? Nikam to nevede. Nezjistili jsme nic o penězích ani o telefonní čísle. Mám pocit, že bychom měli teď vypadnout. To bude parádní zásah, Bobby. Dobrá, až s tím budeme hotovi, vyklidíme si skřínky, sebereme peníze a vypadneme. Zdravím vás, Oši. Ahoj. Ahoj. Upozorním vás, že až tu rozjedeme. Dobré ráno, pane. Wyatt a já jedeme patrolovat na Alianzu. Logene, Wyatt, seznamte se. Inspektor Carson, Hathorn a Strack. Tito pánové budou řídit celou akci. Jde o to letadlo. Vy a Wyatt budete dostávat příkazy od inspektora Carsona a podáte hlášení o místě přistání. Proč jste je volal? Je to naše věc. Nejde přece o to, kdo za to dostane pochvalu. Jde o efektivnost. Musíme spolupracovat s naší sesterskou organizací. A potom, Washington se do toho rád zapojí. Nezapomínejte, že naše oddělení Washington dluží dost a že jejich spolupráci přivítáme. Právě jsem předváděl naše nové zařízení. Inspektor Carson ocenil geosenzory, které jste instalovali v sektoru 7. Ubytovali nás v motelu, pokoj 103. Přesně v 10 hodin budu čekat na vaše hlášení. Chcete čas na sjednocení názoru? Ano. Chceme. Dovolte, pánové, něco vám předvedu. Vidíte. Tady je posádka číslo 1 a tohle je 4. No, povedou nás brukovi muži. Jedna skupina zajistí západní část této planiny. Druhá bude z východu zabezpečovat tento kvadrat. Ernie Wyatt povede východní skupinu. Logan a já povedem západní. Je to jasné? Wyatt, každý z vás dostane vysílačku. Budeme používat vlnové pásmo 2. Naše tři auta a vaše jeepy zaparkujeme pod planinou. Tady, tady, tady. A kam schováte kolotoč, kouči? Myslíte, že jste na pouti? Ernie chce říct, že tam v té pustině jakýkoliv předmět bude vypadat asi jako pěst na oko, zvlášť ze vzduchu. Z pěti auťáky máte šanci celý ten zátah zabalit. Co byste nám radil, Logene? Potřebujete půl tuctu mužů, aby hlídali místo přistání. Rozdělte je a pak z obou stran současně zaútočte na letadlo. Letadlo mě nezajímá. Chci hlavně auto.
které nás dovede ke skladišti drog. Najdete jen jeden úkryt. Když chytíte pilota, dostanete se blíž ke zdroji. Nebo necháte transakci volný průběh. Jejich auto odjede. Zmocníte se letadla, ovšem necháte sledovat auto až ke skladišti. A budete mít drogy i zdroj. Dobře, Logene. Tak to zkusíme. Stewart, v pořádku. Logan Roberts. Narozen v roce 41. Dostudoval ve West Pointu 1963. Záhy na to rukoval do Vietnamu. Po roce byl navržen na vyznamenání za statečnost. Ve 24 měl svět u nohou. A pak z ničeho nic, konec. Vypařil se. Až do roku 72. A co dělá teď? Drže se v pustině jako vůl, řídí džíp a říká ano, pane, takovému hlupákovi, jako je Brook, který by mu před 5 lety pucoval boty. Co je to s vámi, Logene? Proč sakru maříte svůj život v téhle díře? Mám rád pokoj a klid. Nesmysl, zdrhnul jste. Proč? Snad si nemyslíte, že to tady má nějakou cenu? Když byl Nixon prezidentem, zjistili, že pro něj pracoval jeden přivandrovalec. Byl to Mexikánec a vařil večeře. Moc se o tom psalo. Vadilo to někomu? Jasně, že ne. Dělám jen svou práci, krásně. Ne, utekl jste. Přiznejte se. Bál jste se, že by se z vás mohlo stát velký zvíře? Ne, bál jsem se, že budu jako vy. Schováváte se, abyste unikl okolí. Vůbec ne okolí, ale politice. Hloupost. Politice. Celý tenhle národ je samá politika. Pracujete pro hraniční stráž. Oddělení přistěhovalectví, které podléhá ministerstvu spravedlnosti, a to je zase přímo zodpovědné Kongresu Spojených států. A to není politika? Nevyzrál jste na politický systém, když jste se schoval na jeho dno. Nepracuju pro systém, ale pro zákon. Zákon. Vždyť pracujete pro stejný zákon, který nás platí. Zákon nabídky a poptávky. Nevytahujte se. Nebýt Mexikánců, přišel byste o svou práci. Až jednou nebudou, stvoříme si je. Vaše oddělení by těžko obhájilo milionovou dotaci, co dostává od kongresu. To je americká ekonomika. Nabídka a poptávka. Když není poptávka, tak se musí vymyslet. Sayright. Pokaždé, když vstávám, děkuji Bohu za vraždy, drogy a podvody. Protože bez toho všeho
bychom neměli práci. Kdo vlastně jste? Vy nejste Polda, který je tady kvůli drogám. Co tu vlastně děláte? Figuruju tady jako hasič. Tomu nerozumím. Uhasím každý malér. Přijíždí dodávka, směřuje na Platinu. Slyším, Ernie, jsme připraveni. Je tady. Připravte se. Připrav se, Bobby. Jdu. Jdeme na to. Proč neskočil? Vy jste ho varoval. Proč jste sem přijel? Chtěl jste, aby se ten darebák odtud dostal, bastarde jeden. Zabil jste Ernieho, vrahune. Střílel jsem na letadlo, Logan. Mám na to svědky. Hlupáku, kde máte svědky vy? Věděl jsem, že ten bastard se tu neobjevil kvůli pašerákům drog. Nepošlou jsem z Washingtonu naparáděnýho frajera, aby zatknul pár podvodníků. Já vím, proč ho sem poslali.
Někomu nahoře záleží na těch prašivých prachách. Čert je vem. Sebereme peníze a padáme do Mexika. Bobe, co to je? Čaj! Kdo je to? To jsme my, Helen a Doris. Ahoj. Šli jsme kolem vaší stanice a tam nám řekli, že jste buď tady, nebo v nemocnici. Jak tě? A, jde to, jen jsem dostal rýmu. Doufám, že nevadí, že jsme sem tak vpadli. A, jasně, že ne. Štěstí, že jste nás stihli. Chceme zítra odjet. Máme si vybrat dovolenou, teď nebo nikdy. Chcete pivo? Jistě. Kam jedete? Do Mexika. Ernie, nenabídneš mi něco k pití? Jo, vem tam dvě piva, Bobby. Vypátrali jsme ta čísla a nechali vám vzkaz v práci. Cože? Za dvě čísla. Jedno z nich patří chlápkovi, jmenuje se Beck a je z Washingtonu. A druhé patřilo dalaské policii, asi před 20 lety. Tuhle informaci jste nechali na oddělení? Mhm, u vašeho přítele. Co jsme ho potkali v baru. Jak se jenom jmenuje? Lombasino? Ano, u toho. Dali jsme mu lístek a on řekl, že vám ho předá. Nevěděli jsme, jestli vás zastihneme doma. Volali jsme vám večer, ale nikdo to nebral, tak jsme měli o vás starost. Proto jsme šli na oddělení. Váš šéf říkal, že jste v akci. Kde pracujete? Byla spousta lidí. Lombasino vypadal spokojeně. Povídal, že federálka našla farmu plnou kokainu. A dokonce tam přinesli nějaké tělo. Byla to kostra. Kostra? Jo, všichni byli strašně rozčílení. A pak nás požádali, aby jsme vypadli. Smím si odskočit? Jistě. Potřebuju si s Ernim promluvit. Hned se vrátím. Dobře. Jsme v pěkný kaši. Nikdo neví, jak jsme k těm číslům přišli. Rád bych ti všechno vysvětlil, ale nejde to. Něco se stalo. A tak musíme oba dva vypadnout. Snad nemáte průšvih. Bohužel ti nesmím nic říct. Nechci tě do toho namočit. Vážně jedeš do Mexika? Jo. Já by... Podívej. Snad bych vám moc nepřekážela a umím trochu španělsky. Vždyť mě dohromady neznáš. Ale vím, co cítím. Poslyš, mám tě hodně rád. Vážně. Ale teď tě nemůžu vzít sebou. Dáš mi aspoň vědět, jak žiješ. Dám. Chceme to, co jste vzal z toho džípu.
Cože? Z džípu v Merida, Vož. Hlásil jste to vy, ne? Třeba jo. Nic tam nebylo. Nic jsem tam nevzal. Kdo sakra jste? Maxi, nechal tu pro nás Lombasínov vzkaz? Asi bude na tabuli. Tam není, už jsme se koukali. Co je s tou kostrou, co jsem přivezl? Nevím, zabývá se tím Carson, nikdo nic neříká. Logene, Wyatte, odcházím z oddělení. Byl jsem právě přeložen na ústředí, chlapci. Teď budu ve Washingtonu. Gratuluju. Kdo bude novým šéfem? Ve Washingtonu to slíbili rozhodnout do jednoho měsíce. Zatím to bude inspektor Carson jako prozatímní velitel. K tomu vám dopomohl americký systém. Učíte se rychle, Logene. Neviděl jsi Lombasína nebo Rožeta? Ne, ještě se tu nehlásili. Asi jsou v Merida, Vož. Mají tam pohotovost. A co se děje v Merida, Vož? Vy to nevíte. Jeďte se tam podívat. Stojí to za pohled. Víc dolů. Ještě kousek. Dobrý. Tady Strang. Už je na plošině. Dál už nikdo nesmí. Vážně? To je rozkaz. Jsme ze stejné branže. Já jsem Wyatt, to je Logan. Vidím, patříte k hraniční stráži, ale stejně vás nepustím dál. Co se děje? To je vojenské tajemství? Nevím, pane, asi ano. Nemáš ponětí, co tam tvoji kamarádi hledají? Zeptejte se těch, co to řídí. Nevypadají zrovna tak sympaticky, abych se jich na něco ptal. Děkuju. Jsou to Carsonovi lidi. Jo. Koukni se. Někdo tu ved koně. Nebo meska. Co se tady dělo? Někdo to musel vidět. Ohlásit to. Podívej se. Tady a tady. Dva muži. Městské boty. A tohle? Nejsou ti povědomí? Standardní 18x40. Terénní, žádný vzorek. Pravděpodobně Jeep. Lombasino a Rožet. Osobní auto, dvoupalcový vzorek. Špatná geometrie. Tak a co teď? Hledat v celém Texasu auto, který má vadnou geometrii. Zdá se, že Lombasino a Rožet se za nima pustili. Proč to neohlásili? Bobby, celou cestu jsem měl zapnutý rádio. A nic. A do toho zapadá Jeep, kvůli kterému jsem Carson povolal armádu. Jak to, že ten mrtvej z Jeepu měl u sebe jenom řidičák? Kde vzal všechny ty prachy? A jak to, že jediný člověk, který tu žil, je mrtvej? Proč to Lombasino a Rožet neohlásili? Thank you.
Kde je to osobní auto? Zdá se, že se vypařilo. Že vy jste našli stopy, které vedly sem. Osobní auto. S vadnou geometrií. Narazili jsme na stopu u místa, kde žil starý samotář. Někdo ho zastřelil. Lombasino a Rožet sledovali to osobní auto. Našli jsme dvoje stopy kol. Skončili tady. Tak to je vaše historka. Co tím myslíte? Vy jste neměli žádné ponětí, o co jim šlo? A vy? No a co já? Vy jste měl ponětí, o co jim šlo? Komu o co šlo, Logene? Delamo, speciální jednotka. Hlaste se, prosím. Hotrn, slyším vás. Jsem na místě. Žádné problémy. Ano, rozumím. Dostali jsme sem hlášku, že nějaký pan Pedrosa posílá dodávku Mexikánů. Očekává se, že bude přejíždět hranice v blízkosti Balancing Rock. Dále bylo spatřeno neznámé auto u hory Solitude. Dobrá.
Mám tu zrovna dva stopaře. Slyšeli jste to, vy kanóni? Tak hněte zadkem. Najdi to auto. Pedrosa je můj. Sejdeme se u Solidedu. Radši vypadnem. Seberem prachy a rozdělíme se. Ne. Když mám šanci dostat Pedrosu. Vykašlem se na něj i na to auto. Ať táhnou k čertu. Zatraceně. Poslechni mě, Ernie. Měli bychom odejít teď hned? Nemůžu to udělat, Bobby. Speciální jednotka číslo 2 z hory Solidet. Po Logenovi ani potuchy. Del Amo, tady dvojka, slyšíte? Logene, nařídil jsem vám, abyste se podíval k té hoře Kruci, kde se flákáte. Ale já jsem sakra tady. Hora Solidet. Poslal jsem vás k hoře Solidet, Hergot, kde jste byl? A jak víte, kde teď zrovna jsem? I hned se sem vraťte, Logene. I hned! Kde je? Kde je Ernie? Bajet se už vrátil víc jak před hodinou. Chytil Pedrosu příčinu. Asi to teď doma oslavuje. To by on neudělal. Vraťte se, Logene. Jste unavený. Vždyť měl za mnou přijet.
Je dvojka. Speciální jednotka, zaznamenali jsme hledaný objekt 500 stop na jih, jeho východ. Chtěli jsme ho. Dostali ho. Zas tohle. Thank you.
byl. Komu to patřilo? Kdo jsi vlastně byl? Zahoď to, rychle. Proč se hrabeš ve věcech, do kterých ti nic není? Je to ta puška, co to udělala? Mám její číslo. Už tehdy před lety. Jsem dostal zprávu, že se tu objeví 22. večer jistý Curtis. Měl jsem za něm jet s vypnutou vysílačkou a předat mu tyhle peníze. A pouzdro na rybářský prut, kam by se vešla puška. Dovez do hranici. A co se po čase stane? Zapletete se do toho vy a já najdu na stole poznávací číslo toho džípu a kolotož začíná znova. Pojď. Můžete mě oddělat rovnou tady, nepůjdu s váma. Nechci tě odvést zpátky. Vezmeš si tenhle džíp. Odjedeš do Mexika. Změň si jméno. Změň si vzhled. Dávám ti šanci, protože jsi Metův syn. Jestli si vezmu džíp, neuteču. Vrátím se a řeknu jim, co vím. Ne, zdá se mi, že nic nevíš. Jsi zuřivej zabiják. V roku frpeně si uboral kamaráda. Tu blbost vysílají v rádiu už přes hodinu. Jakmile vystrčíš nos, tu ránu tě zastřelej. Až tě dostanou medaily. Oni říkají, že jsem zabil Ernieho? Dostali tě, Metův chlapče, jako ty před tebou. Mrzí tě život? Tak se tam vrať. Chceš žít? Tak utéč i s prachama. Co bude s váma? Přijdou na to, můžeš vzít jet, budu na ně čekat. Dám ti trochu náskok. Cokoliv se stane. Mělo se stát už tehdy, před lety. Honem dělej! Nebuď blázen! Těch obětí už bylo dost. Běž! Buď ten, kdo z toho vyvázne. Vrátím se. Řekněte jim to, když budete moct. Spolehni se. Atentát na prezidenta Kennedyho je dodnes obestřen řadou rozporů a záhad. Některé důkazy jasně nasvědčují tomu, že svědkové atentátu jsou systematicky zastrašováni. Někteří z nich zemřeli za záhadných okolností. I dug up a secret, buried in shifting sand, stumbled.